Dobrý den, já vám přeju pěkný začátek týdne a rád bych vám ukázal obálku, kterou jsme připravili pro toto vydání Respektu. Je na ní spisovatel Bohumil Hrabal, od jehož narození uplyne tento pátek 100 let. A my jsme dlouho přemýšleli, jak výročí jednoho z nejdůležitějších českých spisovatelů 20. století pojmout, jakým způsobem o něm psát, protože těch možných úhlů je hodně. A nakonec jsme si vybrali takovou kapitolu Hrabalova života, která pro něj osobně byla nejtěžší a zároveň se v ní nejlíp ilustrují české dějiny a jejich vliv na jeho život. A to jsou 70. a 80. léta, kdy vlastně Bohumil Hrabal čelil otázce, do jaké míry se má podvolit cenzuře a přizpůsobit se normalizačnímu režimu, aby mohly jeho knihy vycházet. Bohumil Hrabal se v zájmu toho, aby jeho knihy mohly vycházet, rozhodl s cenzurou spolupracovat a přepisovat svoje knihy podle požadavků vlastně normalizačních cenzorů. A velmi těžce to nesl. Byl v tu dobu, trpěl depresemi, úzkostmi. A autor textu Ondřej Nezbera popisuje velmi detailně vlastně, jakým způsobem zacházel režim s umělci a před jaká dilemata osobní statečnosti je stavěl. Samozřejmě ani v tomhletom čísle nemůže chybět dění na Ukrajině a v Rusku. My jsme se rozhodli se podívat na to, jakým způsobem vlastně Západ reaguje na tu ruskou agresi. A minulý týden proběhlo několik důležitých jednání, na kterých se přijaly sankce vůči Rusku. Mapujeme, analyzujeme, jaké jsou, jaký budou mít efekt a kam vlastně až dál může Evropa, Spojené státy zajít, aby Rusku zabránili v tom, co dělá. Kromě tohoto textu nabízíme také detailní vhled do situace na Krymu, kde v současné době Ukrajinci zažívají velmi těžké časy. Vyhrocuje se tam etnické napětí, což může mít nepředvídatelné důsledky. Třetí text, který bych chtěl vyzdvihnout, popisuje takový velice temný, smutný, ale přitom zajímavý příběh. A to je vražda historika Jiřího Fiedlera a jeho manželky, která proběhla bulvárními médii, aniž by tam tito lidé byli jmenováni. Odehrála se v paneláku někdy zhruba před měsícem v Praze a doposud nebyla vyšetřena. Ondřej Kundra ji detailně mapuje a také přibližuje příběh tohoto neobyčejného muže, který u nás není znám, ale on se vlastně nejprve co by soukromník a potom zaměstnanec židovského muzea věnoval pátrání po předcích a po kořenech různých lidí, kteří ho oslovili s touto prosbou a díky tomu vlastně o něm vyšel nekrolog v New York Times, což nebývá běžné. Takže rekonstruujeme jeho život a tenhle ten velmi smutný a dosud nevyřešený konec.